začíná další Survivor brzo. Budeš koukat? Určitě se budu dívat, dokonce už jsme si vytvořili tajnou skupinu na WhatsAppu a plánujeme nějaké společné sledování té první epizody ještě s nějakýma dalšíma účastníkama Survivoru. Každopádně já se na to moc těším, mám velká očekávání, ale určitě to ve mně zase vyvolá ty emoce a bude mi to zpětně chybět a trošku jim budu závidět, ale já to každému přeju, protože taková zkušenost je jednou za život a doufám, že do toho dají všichni všechno. A když víš teďka, co tam vlastně jako bude za účastníky, ty, co byly zveřejněný, tak máš už třeba nějaký tip, kdo by tě jako zajímal, na koho si víc posvítíš? Určitě mám. Každopádně ta hra se vykrystalizuje takovým stylem a ukáže se tam takový já, který o sobě ani ti sami účastníci neví. Takže je možný, že favorit, který ho mám teď, mě bude do týdne úplně obtěžovat a budu mu přát to jediné a to, aby se objevil brzo v Česku. A říkáš, je to jednou za život. Kdyby si dostala nabídku se zúčastnit znova, šla by si do toho? Sundám boty, odložím kabelku a běžím na letadlo. Až takhle, přitom nedávno ještě si vyprávila, že celkem jsi se necítila po psychické stránce nejlíp, když jsi se vrátila. Ano, necítila, ale to bylo jenom z toho důvodu stesku po tom ostrově, takže ten návrat by to jedině napravil. Každopádně si myslím, že by se to opakovalo po druhé, pokud bych domů nepřivezla pohár. To už bych měla splněno a to už bych žádný problémy určitě neměla. Hele, a třeba nepřemýšlela si nad tím, že by si, já nevím, napsala nějakou knížku nějakých speciálních taktik Survivoru nebo nějakých prostě zážitků o tamtať? Já doufám, že tahle druhá série bude natolik sledovaná, že se série budou dál opakovat a třeba do 2 do 3 let přijde výběr, a to All Star nejlepších hráčů, a do té doby já neprozradím vůbec nic. A jsme dneska na Playboy Party. Ty jsi se věnovala modelingu. Šla by si do toho, kdyby si dostala nabídku objevit se na titulní stránce tohoto prestižního pánského magazínu? Já bych s tím neměla problém, protože pro mě Playboy je opravdu taková meta, která je důvěryhodná a nikdo to v mém okolí nikdy nepomluvil. Vždycky na to všichni koukají jenom z prestiží a naopak já jsem dokonce jednou vyhrála předplatné Playboye, takže já vím, že v tom jsou opravdu i kvalitní články, takže na titulní stránce by pro mě byla čest se objevit. Každopádně spíše nějaké smyslnější fotky, protože já si stojím za tím, že ukázat všechno už potom nemá kouzlo. A co to vůbec bylo za soutěž, když se tam vyhrála jako hlavní cena předplatné Playboye? Byla to Playboy Party, kterou jsme měli v Brně a byly tam lístky do tomboly. A já jsem jich pár dostala od kamaráda a shodou okolností jsem vyhrála to předplatné. A já jsem to vlastně ani nikomu neřekla. Bylo to hodně překvapení, když k nám domů začaly chodit Playboy magazíny a první, kdo to měl na stole, byl taťka, který chudák vůbec nevěděl, o co jde. Ale nakonec jsem to vysvětlila, všichni jsme si zasmáli a početla si celá rodina.